Ahoj. Ahoj, jak se dneska máte? Jak se dneska máte? Dneska byl krásný den. Dneska byl krásný den. Moc krásný. Ahoj, Horty. Ahoj, Tondo. Ahoj, Slovensko. Viděl jsem vaši fotku, jak jste se sešli. To je strašně roztomilý. Vypadali jste spokojně. Vypadali jsem toho nemálo. Se hlavně přikrý, ať ti není zima. Ahoj, Martine. Ahoj, Jižo, u rysovníku BlackJ.cz. Ahojte, jak do omalovávání BlackJ.cz, co? Už se doma začalo? Veve, ahoj. Ahoj, Veve. Ahojte, doufám, jinak si není koho zapomenout. Slovensko, jak pak se máš? Ah. Kruci přátelé. Dneska je pro mě zvláštní den. Dneska byly volby, že jo? Já nechci... Paráda, si tam nějaký sken. Tak nám dej nějaký aspoň sneak peek, jenom tak to vyfoť a šupni nám to. Jako pro zvědavce. Jako mám večer velmi krásný, Veve, to jsem rád. Já jsem dneska... Víte, jak vždycky bývám nepolitický a snažím se být jako tady tohleto. Tak dneska nechci. Dneska ani nechci jako rozebírat nějak jako výsledky voleb a tak. Myslím si, že nás čeká jako žrsla. Ale děkujeme ti Horty za sluba pro Míšu. Už má taky, Borinku, už máš taky Judinku. Krucínál. Na DC zaznamenám cestu, dobře. Pigman Choose, ahojte. Řeknu vám, jak to se mnou má, jsem dneska velmi, velmi sentimentální. Protože naše rodina, moje rodina Páťalů, jako já jsem Štěpán Páťák, moje rodina Páťalů, celý život byla postihována komunismem. Celý život se do nás naváželi. Můj táta z mého útlýho dětství si pamatuju, jak byl mlácený obuškama za to, že chodil na koncerty svých oblíbených kapel a měli jsme to prostě těžký. A dneska je ten krásnej den. Celou dobu se říkalo, že jednoho krásného dne půjdou komunisti do prdele. Pardon, omlouvám se, jsem vždycky slušnej. Vždycky to tak je. A je to dneska. A je to pro mě strašně důležitý. K výsledkům voleb a tak mám z nich radost obecně, ale nejsem tady, my nejsme politický kanál, aby jsme se o tom jako bavili. Aby jsme to jako řešili tady, jak se to bude jako dít a podobně. Mám z toho naděje plné pocity a doufám, že se to zvládne tak, jak chci. Ale co teďka chci udělat dneska? Babičinu tátovi se bude stát jako nějaký malá maso. Jak to je? A určitě si babička a podobní řekli, že snad jednoho krásného dne ty komunisti půjdou do prdele. A ten den je dneska. A tak si namalovat někoho důležitého, kdo jako nebyl až tak známý, není to nějaká osoba, která by byla v čele hlavních obětí nebo tak něco. Určitě všichni znáte Miladu Horákovou, někteří z vás možná znají Heliodora Píku a podobní. Ale ještě docela velmi výrazná osoba byla Jan Patočka. Byl Jan Patočka. Strašně chytrý člověk, filozof, myslitel a hlavně mluvčí Charty 77. A v podstatě on tady této vznešené myšlence boji proti komunismu, nebo spíš boji za pravdu, věnoval jako svůj život. V podstatě ho komunisti umučili. A já si myslím, že bych ho chtěl dneska nakreslit. Nevím, jak se mi to povede, možná to bude hloupý, možná to bude to, ale prostě to chci udělat. Já vím, že my jsme tady vždycky takové jako veselý věci a furt se tady smějem a tak. Dopřejte mi dneska udělat tento stream. Jako...
moji vlastní jako vzdaní holdu. Já už jsem to tady tak jako začal nějak jako kreslit a zkusíme, aby to bylo jako zábavný kreslení, jo? Zkusíme, aby to bylo jako zábavný kreslení. Nechci, aby to tady bylo nějaké patosové a tak. Dejme tomu, že je to dneska a moje vnitřní oslava. Chtěl jsem to, počkej, to je ale dnes veselá, je to dneska veselá věc, je to veselá věc, to moc veselá věc. Je to, já jsem dojatej, protože spousta lidí se toho nedožila, tohoto dne. Takže, normálně mám na krajíčku. Tak jdem kreslit, pojďte. Já už jsem to tak jako rozdělal si tak jako předem tuškou. A jdem na to. Ukážu vám obrázek, ze kterého to kreslím. Ukážu vám, tady mám před sebou nějaký portrét Jana Patočky. A jdem to tak jako pošupat. Jdem to pošupat, uvidíme. Uvím, nechci, aby to bylo příliš realisticky, chci, aby to byl volný portrét, aby to prostě fungovalo. Babička se nedožila, ufus. Moje máma taky. A mám to na celé, ať vidíte. Uvidíme, jak se nám to povede. Tohle je někdo, kdo by se dal označit, že to je hrdina. Určitě to není hrdina, jak si představíme my, Spidermana. Nebo Batmana. Nebo někoho podobného, ale je to hrdina. Jdeme ho nakreslit, uvidíme. Snad neuděláme ostudu. Čím ho budeš kreslit? Chci ho kreslit. Chci ho kreslit asi jako tenkou linkou, černou. Vystínuju ho kopíkama jenom do šeda. A udělám highlighty bílou pastelkou. A bude to celý takový volně nakreslený. Nebude to žádná dokonale vyskicovaná věc. Bude to prostě taková imprese, dejme tomu. Nebudeme se tím bavit. Chci tady ty jeho sevřený rety. A tak já tou tuškou to chci udělat co nejrychleji, protože ta tuška tady na tomhle, já to dělám velmi jemně. A ona není moc vidět, že jo? Takže si to moc jako neužíváte. Jdem se napít. A Menferus! Jdem na to. Hrdina nejsi na základě schopnosti, ale co s ním sprovedeš? Menferus, si přesně to tak je. O tomto pánovi se říká... Nebo... Se říkal, ho se velmi báli komunisti. Báli se pak i odkazu, co tady zanechal. Všem to byl velmi skromný člověk, nedalo by se říct, že na první pohled bojovník. Ale byl u základu Charty. Iluminátor, ahoj Iluminátore, doufám, že tady seš, ale tady bude asi jenom Horty. Osobně si myslím, když jsem četl tady jeho dílo, pana profesora Patočky, myslím si, že patří k předním českým myslitelům 20. století. A bez ohledu na politiku, bez ohledu na věci, které... A, Iluminátor. Ilu, dneska slavím ten den. Dneska je ten den. Jedno krásného dne budou komunisti do prdele. A to je on. Takže zkusím se s tím poprat. A uvidíme, jestli to zvládnu. V podstatě tady tento pán
Řekl jednou citát, který ani nevěděl, že bude jako tak moc pravdivý k jeho životu. Řekl, že všechny hodnoty, pro které se vyplatí žít, takže pro ně se vyplatí i umřít. A dalo by se říct, že to asi je ono. No, já jsem dneska docela patetický, omlouvám se. Nechci řešit úplně totálně současnou politickou situaci. Díval jsem se na projev Babiše po té, co dával, jak prohrává, prohrál volby. Nechci to ani komentovat. Nechci komentovat, abych neníčil a nešlapal památku lidí, který teďka kreslím. Všem, co jste byli volit, vám ze srdce děkuju, že jste dali tady té zemi zase naději. Milada by se taky zasloužila. Já už jsem ji kreslil několikrát, Terry Fox, a určitě to nebylo naposledy. Dneska jsem vybral tady tohohle toho pána, protože jsem chtěl někoho, kdo není až zas tak známý, aby se připomínali a aby na ně nebylo zapomenuto. Tento pán byl v podstatě zakladatel a prvním mluvčím Charty 77. Jan Patočka. Byl to v podstatě už ke konci života, nebo v té době, kdy Charta začínal, byl to člověk, byl to starý pán. V dnešní době vědátor. Ale, vědátore, děkuju. Tento pán měl 69 let, myslím, v době, kdy se stal mluvčím Charty 77. A byl vehementně pronásledovaný. Pokud někdo znáte text Charty 77, tak si uvědomíte, jak moc blazeovaná to je myšlenka. Jak je to, já se zase zapnu zpátky, ať jsem trošku vidět. Jak moc je to, ahoj trololo, jak moc je to vznešená věc. To není žádná hospodská řeč, nějaká utrhovačná výhruška. Je to v podstatě požadavek, aby naši představitelé ctili a respektovali listinu práv a svobod. Je to poměrně krátká stať, velmi slušně a kultivovaně. Terry Fox nehostuje, děkuji vám všem za host. Kultivovaně formulovaná. Hlavně taky i díky tady tomuto pánovi. Tento pán měl docela dost styky v zahraničí a v podstatě byl takovou styčným bodem a dělali naděje, že nás vyvede tady z tohoto temna, nebo vyvede, že možná ukáže tu světlu, cestu ke světlu. Ale v podstatě náš režim tenkrát na to zareagoval tím, že ho vyslýchal, až ho v podstatě těma výslechama zabil. V podstatě ho pronásledovali po té, co zveřejnili chartu. A tím, jak ho zabili, tak se najednou dostali strach, že stvořili mučedníka. Že prostě udělali... Oni věděli moc dobře, co znamená a to... V podstatě tu jeho myšlenku a tady ty jeho následovníky, že nebude tak snadný, tak chtěli i jeho pohřeb úplně dehonestovat, co nejvíc pošpinit, co nejvíc zakamuflovat. V podstatě na jeho pohřbu se sešlo strašně moc lidí, že tady tyhle ty formující se ten dizent a Horákovu mučení. Samozřejmě, tohle já nedávám na misky vach tady ty oběti. To jsou... Milada Horáková byla vznešená žena. Vznešený člověk, který přijal svůj osud a všichni, kdo jí stále poplivávají, ať už tím, že vůbec existuje komunistická strana, ať už tím, že jí volí, ať už ty by si zasloužili nahlédnout do její myšlenek. Ale to teďka se nebavím o Miladě Horákově, nebavím se o spoustě
spoustě jiných a určitě i ve svých rodinách máte pár případů. Na pohřbu tady tohoto pána Jana Patočky bylo spousta lidí a těch lidí byly několik sort. Dalo by se říct sympatizantů. Mě OBSko prostě dělá tady tyhle ty věci. Mě prostě OBSko, poslední 4 streamy, mi vždycky na začátku OBSko vzpadne a zase dá zpátky. Přestože internet byl, ne, to bylo u mě. To bylo u mě. Vyloženě mi napsalo chybu OBSko v tom chybovém hlášení a zase se to vrátilo zpátky. Jako chvilku, já teda netuším, to je po té aktualizaci toho OBSka mi tohle začalo dělat. No, ale abych se tak jako vrátil tady k tomuto. Na tom jeho pohřbu lítal vrtulník. Těsně nad hrobem a prostě 50 metrů lítal vrtulník, aby nebylo slyšet ani slova, nic. Aby to co nejvíc pošpinili, co jim nejvíc dehonestovali. Je to kousek od toho hřbitova je známá plochá dráha Markéta, plochá dráha jako na motorky, na plochou dráhu. A tak tam normálně bylo nařízeno od STBáku, že tam byly doma STBáky a turovali tam ty motorky, aby nebylo co nejvíc slyšet. Strašně se mě to celé dotýká, celé historie mojí rodiny, celé historie tady těchto věcí a dnešek prostě tak mám. Jsem z toho na měko a chci to nějakým způsobem uctít. Chci udělat stream, tady takový. Ilumináte, my se známe, my dva jsme objímací typy, taky bych tě obejmul. Jsme objímací typy. Já vím, že dneska je to emotivní stream. Přátelé, já jsem to dneska musel dát, omlouvám se, víte, že se mnou je tady vždycky bžunda a vím, že je to jako, vím, že tady je prostě se mnou legrace, ale já jsem to dneska potřeboval, možná kvůli sobě udělat. Pokud se dneska na to necítíte, tak mě dneska nesledujte. Dneska to není o nějakým tady takovým to, o nějakých číslech, o sledování. Já jsem prostě potřeboval udělat, dát nějakým způsobem hold a ukázat, že to není, že to je důležitá věc. Něco, co se možná budou naše děti a děti našich dětí někdy jako připomínat ve škole, že sice jsme se komunismu zbavili v 89., ale trvalo ještě 32 let. 32 let trvalo, než jsme se ho zbavili z poslanecké sněmovny a z politiky. Pan profesor, tak tu zůstanu. Je to tak, pan profesor Patočka. Rozhodl jsem se, že dneska by si to zasloužil. Aby byl u oslav. Tak. Tady jsou fotky. Počkej, ne, ICDV, nedávej nám koťátko, prosím. Takže. Dneska ne, koťátka ne. Tak, kašlem na tušku, já jsem to začal dělat moc tuškou. Já to chci udělat trošku jinak, to chci udělat takovým tvrdým způsobem, nechci to dělat jemným vykreslením. Chci to udělat tuší, tady jako linkou, ingoustem. Chci to udělat tak nějak permanentněji. Jdem na to, začneme od pusy. Pusa pro mě totiž jako už je ukazuje, počkej, já asi nemám kreslící kameru. Já jsem neměl kreslící světlo. Pardon. Pardon, já to vlastně trošku i přizumuju, ne? Tak, tady máme jako skicu, aby jsme to... Nechci ňuňu! Žádný ňuňu, nikdo, my máme dva psy! A ještě mám Miša mě, se musí starat o mě. Takže... Jdeme na to, už není cesty zpět. Tak.
No, uvidíme, jak se to tak zvládne zatím. Tak, sevřené rty. Kvata. Nezdolnost. No, tak uvidíme. Točím papírem, vím to, že točím papírem. Jsem otřesnej. Tak. Takže. Jdeme na to. Uvidíme. Ahoj. Dneska jsem, ty zvolil, ty jsi to vládl, fakt? A jaký to bylo? Můžeš nám říct tak jako v kostce, jak to jakože, jak se volilo z Ameriky? Bylo to? Jak jsi to udělal? Musel jsi někam daleko jet a tak? Fakt mě to zajímá. Opravdu to není jenom to vyloženě. Já když jsem jako já, tak jsem se vrátil zpátky. Ale vrátil jsem se zpátky, protože jsem tou dobou jako chtěl. Ale nevyřešil jsem si nic. Bylo tam hodně lidí a tak? Který tak já zabuď tady ještě chvilku, já už přestanu být tak emotivní. Já už přestanu to tak jako hrotit. Já chtěl dnes taky uklířit. Přijde Milan. Přijde, ještě že tě tady máme. Já jsem teda volil už včera, ale dneska jsem byl volit s mojí ženou. Volil jsem, co si tam koupil, jestli řízek nebo guláš. Bědedejve. Mám rád humor, ale teď se znetrefil. Tak. Šupky, šupky, nechoď tu buc. Na ICQ máme seta a jel 800 km volit. No? Protože to bylo prostě důležité. Bylo to moc důležité. Tak. A jsem rád, že se lidi dokázali zmobilizovat. Ale nechci se teďka bavit o výsledcích jako obecných, jako vole, protože mám trošku obavy, že nás čeká docela krušný období takového to v úzovkách předávání moci. Že to nebude to snadný. A dočkáme se ještě určitě docela dost hnusu a docela dost. Volební účast byla super, jako 65% je slušný, je velmi slušný, je vidět, že to lidem není lhostejné. To se mi moc líbilo, to bylo fakt dobrý. Takže v tomto směru jsem na nás hrdej, že jsme to tak jako vládli. Hodně mladý šlo a to je moc dobře. Taky musím říct, že od nás z kanceláře hodně lidí šlo volit. A to je dobře. Trošičku, mírně cítím za to i, protože jsem trošku zodpovědnost, protože jsme to do nich fakt duli. Fakt jsme to s Míšou do nich duli, já ani tak asi nemám na ně takovej vliv jako ta moje žena, která do nich důla. Dost lidí říkalo, že nepůjde, že neví a tak jsme se s nimi chvilku bavili. Ale nikomu jsme neříkali, koho má volit, jenom jsme jim říkali, ať se někam podívá na ty volební kalkulačky, na tady tyhle ty věci. A docela dost jako to udělalo opravdu. Současně ale nikdy nepropadlo tolik hlasů, těch stran popy prosím bylo hrozně moc. A to je něco, čeho se bojím, ICDV. Tady tohleto je strašně moc jako lidí, kteří měli poměrně silný extremistický jako názory, nebo dejme tomu, že ty lidi, co propadly, to ta volební, jakože ty hlasy, ale to je jenom můj soukromý názor, tak by bylo, dejme tomu, potenciálních voličů ano, teďka, nově. Kdyby teďka volili mezi těma čtyřma stranama, co se tam dostali, nebo stranama, uskupeníma, tak by volili pravděpodobně ano. Co se stane, až se třeba bude dělat nějaký opakování, když to teďka bude dlouhý jakože problém s předáním moci, nebo co se stane, až za těch, já nevím, jak dlouho to je, rok a něco, se bude volit prezident. A ten pan Slovák, nic proti Slováku, Slováky si jsou moji jedni z mých nejlepších přátel, jsou Slováci, ale jsem teďka pro něho neměl žádný, omlouvám se Slováku, že jsem ho tak nazval. Pan Babiš se rozhodne být prezidentem. A tady tato celá volební síla, prostě tato volební síla tam půjde.
A on tu sílu za sebou cítí a to je strašný. No, uvidíme. Jako já Pavla neznám až zas tak, jako abych o něm si udělal totální názor, ale na první dojem a tak je to zásadový chlap, který ho uznávám. Já ho uznávám jako hodně, ale neznám jeho přímý názory, nějak jsem se zatím daleko nedíval. Nemůžu dát jako relevantní svůj jako názor na něj. Ale jeho vystupování a jeho názory, který jsem slyšel, jsou pro mě velmi velmi, velmi úctyhodný. Takže tak to je. Ale buďme dneska rádi, dneska je den, kdyby jsme měli slavit, kdyby jsme měli to. Je to trošku takové té skepse. Já jsem viděl ten jeho povolební projev Babišův a bylo to fakt strašný. Bylo to extra strašný. Jo, takže jako co tím jako nevím. Prostě neumím si představit, že i ti jeho voliči, co ho volili, takže se jim tento projev líbil, že to bylo něco, co jim jako poděkovalo za to, co pro něho udělali, nebo něco jako, nevím, neumím si to představit. Izabel Rostak, budu muset poslat Babiše do vězení dřív, než budou nějaký další. Nad tím jsem vážně přemýšlel, že tohle je jako, doufám, že se to stane, ale buďme upřímní, u něho se to zas až tak nestane. Může se stát to, že zmizí. Prostě odejde někam na nějaký jeho ostrov, o kterým nikdo zatím neví, nebo něco. Aby ho zavřeli, aby šel do vězení, to se nám nestane. Mert nejhorší je, že rozhodnutí nejší vlády budou mít vliv ve volení. No to je samozřejmě. A co to budou snažit lidi změnit, se projeví až za nějaký čas. A teďka je nejhorší, že ta vláda, která přijde teď, bude mít velmi nesnadný úkol. Jo, ona nemá, ale budou muset dělat nepopulární věci. Ne, jak byly ty populární teďka, jak se dávala 500 důchodcům před Vánocema a podobně. Jo, teď to nebude moc být. A v tomto kontrastu to bude pro některý lidi dost působit, že jsme zvolili to nejhorší zlo, co jsme si zvolit mohli. Protože aby jsme se vyvedli tady z těch temnot, tak musíme, bohužel to nebude jednoduchý. Takže takové to bude. Too big to fall, tak to přesně je. Já to dělám moc realisticky, že? Já jsem zase jako prostě tam jako ve své realistické, že se z toho nemůžu dostat. Už to zase dělám. No. Stalo se to. Už zase dělám příliš realisticky. Teďka to vypadá docela jako strašidelně, ty oči ještě, tak oni nejsou vystínovaný, nebojte se. Do toho pak ještě pustím. Letí plot. Komunisti teď Babišovi chybí. Všichni tady ti letí mu chybí. Je to, ale ti voliči komunistů a voliči tady těch stran jsou teď jakože naklonění jemu. Což je s čím se musí jako počítat. On těch, já nevím kolik to bylo, 9% lidí, co ty jejich hlasy neprošly přes sněmovnu. Tak někde jsou. To není něco, co zmizelo. To je něco, co se musí s tím počítat. Ale jak jsem řekl, já nejsem od toho, abych dělal politický streamy. Já nejsem žádný politolog. Nejsem ani žádný. Se mnou tady má být Bžund. Dneska jsem si akorát dovolil udělat tady tenhle ten stream, kterým já potřebuji si to sám pro sebe. Celá sobecky pro sebe tak nějak
zveřejnit. Zveřejnit tady tuhletu svoji touhu zakřičet, že se zabouchly dveře. Pomyslně možná, možná ani ne, ale po těch 70 letech, co ty komunisti nám tady otravovali život, se dneska zabouchly dveře. A to mě dělá dneska šťastným a dělá mi to zároveň jako smutným, nebo spíš smutným, vděk lidem, jako třeba tady profesor Jan Patočka, který ho teďka právě kreslím, který se před nima neohlí, ani za cenu ty nejvyšší. A my se tady hádáme kvůli daleko větším malichernostem. On teďka má takový trošku jako boxerský nos, ale nebojte, já mu ho hodně vystínuju. On bude jako mít špičičku hezkou, ale protože teďka není. Nejsi žádný Martin, no nejsem žádný Martin Rota, to je jasný, nejsem žádný politický komentátor. To je jasný, že nejsem jakože politický komentátor, ani mým nechci být. Na to jsou tady právě Martinové Rotové a Patricí Kořenáři a podobně, kteří to mají zmáklí a vědí souvislosti daleko hlouběji než já. A samozřejmě, že je daleko lepší na tyto debaty jít za něma. Ke mně dneska tady u mě je jenom takový emotivní povzdechnutí. Emotivní stream, který je věnovaný lidem, kteří se neohlí. Jako třeba tady právě profesor Jan Patočka. Já vím, mohl jsem kreslit Václava Havla, mohl jsem kreslit Miladu Horákovou, Heliodora Píku, mohl jsem kreslit, klidně, já nevím, Landovskýho, mohl jsem kreslit Mailu Hlavsu z Plastic People of the Universe, mohl jsem kreslit Magora Jirouse, takže spoustu různých. Mohl jsem kreslit svýho tátu, mohl jsem kreslit vašeho dědu, který mu zebrali statek, mohl jsem kreslit kohokoliv z nás. Ale mohl jsem kreslit jenom jednoho, tak jsem si vybral tady toho. Já jsem s výsledkem celospoň spokojen, no když, ale jo, já se bojím, že se to žene do patové situace. Patová situace moc nebude. Ahoj, Sobolivcho, ahoj, Sobolivcho. Jsem tu rád, Milane, já jsem taky rád, že jsi tady. Já jsem taky rád, že jsi tady, popravdě. A když tady nebýváš, tak se mi stýská. Tak. Ale zase nechci, abyste mě měli jako nějakého emotivního plačku. Já jsem emotivní a nestydím se za to. Tak to prostě bývá. Není potřeba být za každou cenu vždy za tvrďáka. A je dobré si pobulet. Dobrý večer komu? Počkej, to byli mouchu, ahoj. Gamble 1000. Energetiku, můžeš mi trošku vysvětlit, co znamená jako Gamble 1000. Tady myslím, že nemám žádný jako hraní o... To nebo aspoň o tom nevím teda, jestli jo, tak jo. No nic, já se rozloučí, užijte si ten... Je to tak, veve. Doufám, že vás tady tím moc neunavuju, že to není něco. Příště zase budeme dělat nějaké piškuntály, zase budeme tady dělat to, ale někdy je potřeba jít trošku tu vážnou nutičku. Že to nemám tady nic takového. A co jsem při přečítání Havran? Ne, dneska slavím den, dneska slavím důležitý den. Dneska slavím ten den. Ten krásný den. Protože se kdysi dávno říkalo, že jednou přijde krásný den a komunisti půjdou do prdele. Vidíte, že to ani nevypípávám a tak. A dneska je ten den. Takže
kreslím tady pana profesora Patočku, mluvčího Charty 77, který byl komunisty umučen a tak nějak mu tímto vzdávám hold. Tak jsem to tak jako chtěl. Oni tady nejsou, oni jsou s Mišou v posteli, energetiáku. Dneska tady není, dneska Miša má takový ten postelový den, kdy odpočívá opravdu. A oni jsou tam prostě s ní. Krucinál. Po mě dej 8 bit kameru, tak. Dobře na mě. Vče, co jste teďka zapnul? Big Brother je bohužel překrývací. Tak. To tady teda rozjíždíš. To ty se to tady nebojíš teda. Tak. Ty se to tady nebojíš. Tak, jdem si vzít nějaký fixky, jdem ho vybarvit nějak. Ještě napít se, jdem se napít, jdem se napít. Ježure, takových je právě spousta. Takových je právě spousta. Ale je potřeba začít od mala. Jako myslím ne mala, ale jako od klidně od těch nejbližších lidí. To je další takový jako citát docela známýho bojovníka proti komunismu. Jana Palacha. Tenkrát, když na smrtelné posteli ležel v nemocnici a nahrávala ho sestřička, co říkal, tak řekl, že člověk musí bojovat právě s tím zlem, na které právě stačí. Což je poměrně ta největší pravda, co může být. Tak. Já teda tady mám dneska takový agitátorsko-politický ten, že to je hrozný se mnou. Omlouvám se všem, co jim to jako vadí. Nebo tady tohleto. Slibuju, že příště bude něco už zase frandovního. Ale já jsem musel dneska. Někdy je mi až líto těch lidí, co se všechno to, co popíše, že zažili a přece vzpomínat ty časy s divnou nostalgií a bohužel dřív i volili a volili a prozření žádné. Brokolice, to je hlavně o tom, že ty lidi tenkrát byli mladí a měli to krásno toho mládí. A měli i takovou tu jistotu, když nevyčníval 1. máje zdobila okna. A neměla žádný ambice. Tak to byl snadný život. Pokud se všem neměla žádný ambice. A hodně lidem snadný život chutná. A potřebujou ho. Tak to je a není se co divit. Naha si počkám. Já ti řeknu, že tady budou, jo? Moje první utracené bylo díky těžce věřit zasazení proti. To je za ty auta, co jsme jezdili, to? Určitě to tak je. Tak. A myslím, že jsem docela spokojený s takovou první podobu. Ty oči nejsou vystínovaný, proto teďka vypadají tak trošku divně, jo? Já se do nich pustím. Tak, jdem si vzít nějaký fixky. A pustíme se do toho. VG3. Tady velko VG9 berem. Ještě tady máme. VG1, OK. To Včko, když tady beru VG, tak Včko znamená warm grey, jakože je to teplá šeda. Nechci míchat různý šedy. Zajímavé taky, že v preferenčních hlasech se dostal to mě jako, že se... Vlastně mluvně se budou potkávat doba. To je zajímavý a zvláštní. Já nevím, nechci to komentovat, nejsem politický komentátor nebo takhle, ale moje obec osobní a... taková nějaká, co si z toho já odnáším. Dejme tomu názor můj osobní je ten,
že Tomio Okamura je prostě jenom biznismen, dělá biznis. On je velmi dobrý biznismen a je velmi chytrý člověk. Hlavně důležitý prostě nepodceňovat, neházet do pytle, že tak. A našel díru na trhu. Normálně, regulárně, když se na to podíváte, tady takto. A ta díra na trhu se jmenuje strach. Vždycky takováhle nějaká strana byla, co využívala strach. A on ji využívá velmi obratně, velmi zdatně. A lidi se bojí. A tak potřebujou tady tyhle ty lidi, co jim řeknu, nebojte, já vás ochráním. Takže já si za sebe osobně myslím, že to není, že by si s bráchou až tak nerozuměli. A Brdypus, ahoj! Z jeho retoriky je mi zleva, no je to tak. Hlavně neber VDčko. Uvaga, neboj, VDčko nebudem brát. VDčko beru jenom, když potřebuji něco rozhýbat, to se nehýbe. No. Jdem to zjistit, jestli se nám to povede. Tak. Teďka z babila dělám docela dost jako světlou tou fixkou. Jo. Musíme přitlačit. Tohle je světlunka. A tam aspoň přidám trošku textury. Čekajte nos. Tak. Trošku pod okem. Tak, tady samozřejmě. Tady. Tenka tady celý. Tak, tam druhou stranu to bude ještě víc. Uvidíme, jak se to. A jak vy jste dneska prožili ten den? Normálně my jsme dneska s Mišou a s Laurou. Laura je naše kamarádka Mišina do dvojice, nebo jako naše kamarádka obou, ale Mišina je to do dvojice ve tom? V pole dance-u. Tak jsme byli na slavnostech dýní. Byli jsme na slavnostech dýní a dlabali jsme dýní. A já jsem udělal dýni a jakože vypadá jako judínka. Dneska mám judínčiny a i tričko. Protože jsem ho včera ukazoval a bylo tady vytažen jako čistý, tak jsem si jako správný chlapec už jsem to dál neřešil. A jako správný chlapec už jsem to dál neřešil a vzal jsem si to, co bylo vytažené ze skříně. No je to tak, no tak. Co vám budu vykládat? Tak, tohle jsou jenom slabý tóny, jdem na silnější, já silnější. VG3, ok, VG3. VG3, to se nebudem bát. To je furt taky taková čajíčková. A ještě furt slabota. Tak, tady už je toto. Ne. Je hlavně o moc zastávají kamer, si myslím, že pejí se velkým tánu. Jasně, že jo. Jasně, že tak to je. Ale dneska se radujme. Já dneska slavím ten den. Včera jsme tady hráli Far Cry, vůbec mi to nešlo. Ale byla to legrace. A přemluvil jsem, řekl jsem to svému kamarádovi Martinovi, který se mnou hrál Diablo. Protože jsme spolu hráli vždycky Far Cry a už to stahuje. Zítra budeme asi hrát spolu teda to Far Cry jakože dohromady. Martinem je prča. Takže budeme to asi takhle tak dělat. Jak slaví abstinent? Tancem. Co
Samozřejmě, že tancem. Jako bys mě neznal. Pro mě docela dost jako výhva dělat takovýhle jakože starý portréty, převádět jako kreslit. Taková jiná doba, ty lidi vypadali všichni tak jako jinak. Jsou jiné drogy než alko. Tady 43 lidí. Tady 43 lidí. Já jsem si myslel, že tady děláme stream jenom tak mezi sebou, že já tady pobulávám a jsem takovej na měko tady. A tady 43 lidí. Krucí písek, přátelé. A jsem rád, že vás tady mám. Nějak jsem si... Nějak jsem si vás oblíbil za tu dobu, co tak jako jsem začal streamovat. Prostě vás tady rád vidím. Já tady vidím svoje oblíbená jména. Vy jste všichni moji oblíbený jména. Moji modi. Izabela Rosák. Moji tady Terry Fox, věčná kverulantka. To myslím v tom nejlepším, jak to umím říct. Hiroshi, který přišel. Dneska se radujeme a fluzní celou dobu smutně. Trochu pár. To není smutné. To je takový to... Takový ty slzy štěstí, které ukazují takovou tu, že jako konečně. To je zvláštní emoce. To není smutek, to je něco, že to vzdání holdu, nebo holdu, nevím, jak se to píše a říká. Já jsem právě že moc rád, jak to dopadlo. Neumím to popsat, tady tenhle tuto zvláštní emoci. Tak. Tak budeme ten noc vytáhnout. Tak. Zpátky tu slabší. Proč zpátky? Já byl zase na závodě, teď jsem rád, že se zvednu. To je dobré, to je docela dobrý, jako pokud ses nezranil, máš jenom tady tohleto, jakože to. Takový to svalovou horečku, tak to je příjemný pocit. Ono se to nebude zdát, jo, ale já jsem hrával volejbal docela dost a docela jakože na takové jako amatérské úrovni, ale vždycky jsem se to strašně těšil, vždycky dvakrát týdně jsme hrávali. A jsem byl na nějakých turnajích a tak. Byla to spíš legrace. Ale hrozně mě to bavilo. A tady tahle ta únava, že si člověk nemůže zvednout, to tak byla taková ta příjemná únava. Člověk se cítil nějak užitečně unavený. A kde přidat? Jdem přidat. Takže tohle byla tadle. Zkusíme čtyřku. Čtyřka ještě málo. Máme něco jako pořád sedmičku. VG7, pojď VG7. Tady je neutrální šedá šestka. Berem šestku, ale neutrální. Neutrální. A kde na to? Dobrý, už se nám začínají ty správné temnoty.
objevovat tady ve tváři pana profesora. No a milí modové, když jste měli jako takovou party, bavili jste se aj o mě trochu? Měli, a jste aj na mě zabrousila řeč, jak vás zlobím? Dneska modí na Flufa, flufovští modové, měli dneska party. Teda kromě Veve. My Olomoučáci, když Veve už není v Olomouci, jsme zůstali doma. Pouze v dobrém samozřejmě. Aj. Jak vás zlobím, jak nechci, jak se to jmenuje, BTTVTVTT. Nějaký takový ty ikonky. On to fakt nechce. On je otřesnej. Chudák Veve. No myslel jsem otrčenej s ní. To byla jenom jako česká sekce. Moravská sekce zůstala tady. Moravská sekce zůstala bez povšimnutí. Tak, jak to vypadá zatím? Musíme přidat v očích. Tak. Ještě mám úplně temnou. VG9, skoro černá. A když jsem měl tu šestku použít více, proč všichni modové píšou k tomu kapa? Jaký kapa? Šky. Dobrém všecko. Československá kooperace, to je pravda. Československá kooperace. Slovenská sekce byla přítomná. Slovenská sekce byla přítomná, ale slovenská sekce taky jako v Čechách. Takže bych jí zas tak jako krajově nějak nevymezoval na Slovensko. Jo? To nebyla jako někde v Handlovej nebo z Ružomberoka, jo, sekta. Meeting. Musím dostat víc tmavý sem, ale tohle je moc tmavý. Čím tady ty kamachru? Chce tam dát nějakou... Čtyřku tam dám. A tam tohle trošku máznem. Teď to jde dostracena. Tak. Vedy. Dobrý, jsem spokojený. Slovenská sekce se cídlem líbí. No přesně tak. Jo a je hned vedle a nechte si... Ani zapařit, no tak jen. Momenta se snažím na Černáku přežít bez potřeby na záhu. Počkej, na jakým Černáku? Ty jsi někde na cestě. Ty jsi na cestě ještě furt. Jeva. My tady v pohodlí domova. A? Slovensko je někde, krucí chudák.
Černý most. Tak to je velmi nepříjemné. No je to nepříjemné. Ale easy, tak tam se bych hrutne. Hoď tam šila někde na nějaký ke. Jsem čekal nějakou jako radu, nějakou jako hodnou následování. Ale hoď tam švíhadlo na nějaké keř, no. A máš to. Slyšeli jsme tondu. Švíhadlo na keř a je to. Tak. Proč nějakou tmavou? Fakt tmavou. Jdem na tu devítku. Prostě tam dám devítku. Dám tam devítku, nebudu se bát. Je tam devítka. Už tam je. Nedá se odestát. Tak. Je tam. To máme druhýho nejvíc. Šestku. Tak. Máme až sem. Tak. Šupky, šupky. Dobré, a teď potřebujeme nějakou čtyřku, nějakou koudle a uděláme tam prostě to, uděláme tam prostě nějaký přechod a bude, a přechod. Kreslím to téma ohu humárkama, abych to kreslil asi kopíkama, ale prostě testuju furt. Rozhodl jsem se, že jako vyzkouším a tu šanci jim dám. Uvidíme. Pokud se nějaký píše tam, nikdy se nenapíše. Tak. Dobrý, mám to. Hotové. Tak jdem tady pod nosem to trošku. Tu oblast tak nějak jako. Tady, je to ucha. Hotové. Je to nějakou tmavší, třeba šestku, uděláme ty rty, to hodně tmavý, mají skoro černý ty horní. Ta horní část. Hotové. Tak ještě udělám nějaký tmavší. Bylo vidět, že se toho nebojíme. Tady to uděláme tmavší. Bylo vidět, že se to nebojíme. Dobré. Hotové a teďka jdeme na to. A jaký máš z nich pocit? Za mě to vypadá super. Počkej, jo, z těch uhuhu? Špatnej. Menferus je špatnej. Jsou dobrý na vyzkoušení práce, s fixkama. A jsou výborný jako šedý. Já si nebudu šedý na takovýhle obrázky, jakože ničit zbytečně kopík, já budu si kupovat šedý ohuhu. To je moje plán, to z toho jako teďka mám. Ale na kreslení normálně jsou strašně špatné barvy, co se týče míchání. Působí hrozně špinavě. Jako oni mají konkurovat kopíkům, ale nejsou konkurenceschopný vůči kopíkům. Ale jsou to dobrý. Nebo jsou to průměrný, normálně alkoholový fixky. Jo, rozhodně ta čistota toho ingoustu, takový to čistý přechody, míchání. Hele, pokud se šedý, kup si balík šedých ohuhu. Tady ty s těma štětečkama. Já si teďka objednám další to. Jestli chceš jenom šedý, kup si ohuhu, budeš spokojený. Tak šedých to není zase takový hruze. I když nemají tak jako fajn, ne tak dobře se míchají.
No, nejdou tak dobře do sebe, jako ty kopiky, ale já si určitě ještě nějaký tady tyhle ty koupím. Jo, v tomto směru jsou OK. Jo, jestli jsi jenom šedý. Jestli jsi, že to je takovýhle styl kreslení, že to používáš hlavně na to stínování a... Takže to jasně, to doporučuji úplně jako všema 10. Pojď do toho. To úplně v 100%. Ale jako barevné fixky jsou... Já vím, že vlastně divně, ale jsou hrozně tmavý, nemají světlý tóny. Nemají žádný světlý tóny. I takový ty nejsvětlejší tóny nejsou dost světlý na to, aby se nedalo dostatečně... Kolik odstínů šedé mají? Já mám tady takhle těch odstínů šedé asi, nevím, 50 fixek od nich. Od kopiku mám asi 90 odstínů šedé. Jako fakt. Ne, 90 nemám. Od kopiku mám... Popravdě. Tam jsou T-čko, N-ko, V-čko a C-čko. Jsou řady od kopiků těch šedých a od každé z nich mám 8. Takže mám 4x8 a tady od těchto těch mám tak 30. Tonda to viděl ve skutečnosti, jaký je tam rozdíl, jakože... V tom krytí těma barvama, jsem mu to ukázal, že tady u mě byl. On je opravdu hroznej. Ale... Ne Tonda, ten rozdíl toho krytí. Ale... Zase někdy to chcete použít, třeba tady to dělám takový, abych tady udělal, tak zase to nebude takhle tmavý. Jo, ono... Někdy chcete, aby tam prostě byla taková ta textura, tak proč ne? Ale rozhodně to není Copic Killer, jo, úplně vážně, není to Copic Killer. Tady tyhle ty fixky jsou zajímavý, mají co nabídnout, a taky stojí pro boha, za jednu tuhle máte 5 kopiků. Takže v tomto taky není se co řešit, že? Tak. Určitě si koupím další várku jako šedej. Určitě si nekoupím várku dalších jako barev. Protože na třeba pleťová barva, tak se je opravdu otřesná. Nedá se s tím moc udělat rozumná pleťovka a tak. Nebo možná jsem já jenom pouze spovíkanej od toho, jak pracuji já s těma kopíkama. Jo, to je taky možný. Jo, to zase mě neberte asi za bernou minci. Mám takový náznak kravaty, tak to tam. Ten padá nějak uzavřeně ten motýlek, a motýlek, ten límeček. Jako teď v současné době mám kameru nastavenou opravdu fajn. Mám ji teďka trošku do žluta. Takhle žlutý to není. To mírně to není takhle do žluta. Musím se po streamu na to podívat a trošku to upravit, protože tam mám asi lut, který to tahne zbytečně do žluta. A to nechci. Jo, není to, já to zkusím ukázat tady. Jo, vidíte tu barvu na této kameře, takový trošku víc do červeno-hněda. A je to trošku žlutý. Což se mi teď ne... Víte co, mě to vadí, takže to udělám teď s váma. Já to s váma malinko odtahnu od žluta. Mě to vadí prostě, jdu to udělat. Takže tady toto... Filtry... No a přidám tam ještě víc žlutu, ne? To jsem celý já. Takže počkejte. Vyresetujeme totok. A malinko tam přitáhnu červené, úplně jenom tak jako malilinko úplně. A odeberem zelené. Proč člověk tam nemůže dát nějaký normální číslo? Tak. A hotové. Pro teď stačí, ukaž na ruce. Jo, jde mi tomu, že to lepší. Tak.
Hotově, hotově. Tak teď si vezmu bílou pastelku a jdu udělat highlighty. Jdu udělat highlighty. Tím to celé dodrbu a půjdem spát. Tak beru si normálně Faber-Castello bílou. Úplně obyčejnou bílou pastelku. Nic jako zásadního a jdeme na ty největší světlý části. Tam jako tak jako jenom tak to pošolíchat. Highlighty, highlighty. A my vlastně lidi na pletí plote. Ani nevíš, jak jsi blízko pravdě. Takže. Přesně tak. Jenom to tak pošolícháme. Jenom tak mírně pošolícháme tam, kde si to myslíme, že si to jako zaslouží. Pod okem taky. Chce najít takovou tu světelnou mapu obrázku. No. To je výhoda toho, když kreslíte na nějaký jako barevný papír, nějaký jako neutrální, nějaký tmavší, než je jenom bílá. Jestli pak tam ten střední barvy máte, ale musíte tam dodělat teda ty highlighty. Protože jinak je to nuda. Ahoj nářezu, čusan. Ahoj. Dobrou noc všem. Čerilí, dobrou noc. Dobrou, zítra zase udělám legrační stream, zase bude zítra něco vtipného. Zítra budeme. Dneska jsem to musel udělat. Jsem to cítil. Že musím. Tak. Jak se vám líbí tady tato technika? Jako tady tohohle toho bílého skládaného na ten hnědej papír. Těma šedejma stínama. Já to mám na portréty docela rád. Je to takový upřímně docela odpouštitelný, že to jako člověk může docela dost chybovat a nemá tam jako musím moc přesný. Tam nevím, jestli jsem se jako nějak trefil nebo netrefil. Ale měl bych na tebe otázku. Přijímáš zakázky na kreslení? Marně už ti dneska někoho, kdo mi udělá emoty a bannery na stream a buď neodpoví, nebo nebere zakázky, takže už nevím, zase chci a někoho vím práci. Já nedělám emoty a bannery, jestli mi rozumíš, jako já dělám takovýhle práce, tohle není emot ani banner. Jako dělám sobě emoty a bannery plus svým kamarádům třeba na stream jako to pomůžu, ale jako že bych to dělal jako zakázku a že to jako dělám. Jen technická, na pravé straně mi přijde, že máš píčetější vlasy nad jeho levým uchem. Toto? Na pravé straně. Jako tady, že má jako to na té originální fotce. Jakože to tady jako rozčepířený. Já to pak mám těma highlightama. To tak jako nachystám. A to se smí kombinovat tušky, pastelky a fixy. Smí se všechno, je všechno dovolený. Je všechno dovolený. Takže já řeču, jako neříkám, že jako totálně ne, ale nemám na to ani ceník, nemám na to jako nic a ani nevím, jestli by se mnou byl spokojený, protože tohle to běžně nedělám, že? Takže toť má otázka, ta otázka odpověď. Emoty ani bannery. Spíš ne. Je to, no já mám hroznou výhodu, že si to jako můžu sehnat sám.
To je moje, já si to aj uvědomuji, že mám prostě výhodu, že si můžu co chci nakreslit sám. To je strašně dobře. Jo? Včera jsem chtěl Judinku emote, tak jsem si nakreslil. Jo, toto věřím, že v tomto mám jako sám pro sebe obrovskou výhodu. Když to někoho doprošovat a tak. Ahoj vydátore, ahoj tačko. Dneska mám tady zádumčivý stream. Dneska mám zádumčivý stream, v podstatě slavím a mám dobrou náladu, ale jsem emotivní a jsem na měko. Protože dnes je ten den, ten krásný den, kdy komunisti jdou do prdele. A ono, spousta lidí se toho nedožila, spousta lidí se zasloužilo, že tento den můžeme mít. Tak, to je neskutečná věc. Jo, je to neskutečná. Od skříní přes železo, ale co je tě, když potřebuješ něco vyto. No, je to tak. Tak teď už asi potřebuješ, teď už asi chápu to na Rex. Ahoj, Nety. Ahoj, Nety. Dneska kreslím prostě. Dneska chci uctít památku a uctít prostě všechny, kteří se tohoto dne nedožili a díky nim se i my jsme se jich ho dožili. A neberte mě zle, já nechci působit jakože smutně za dnešníma výsledkama voleb, jsem nadšenej, velmi, bojím se teďka následujících převzetí moci a tady toho, protože to nebude jednoduchý, ale chci prostě teď tak nějak po svým si udělat vlastní tečku. Nechci to, aby komunisti odešli jen tak bez povšimnutí pro mě. Tak jsem se rozhodl udělat tady takovouhle věc. Já nevím, Narex mám vždycky spojený s nějakým železem. Vždycky byly takový ty obchody, byly Nerez, Narex a takovýhle. Tak to tak mám. No? Mně to tak prostě napadlo, že to je jako ta firma. Já jsem strojař a Narex neznám. Já jo, a nejsem strojař. Nejsem strojař. Mně to nářadí jako přišlo hnedka jako... No, tak mě to napadlo, no. Líches, ahoj, ako se daří? Daří se velmi dobře. Daří se velmi dobře. Tak Tondo říká, že za tebe pastelky a tady tohleto je dobrý. Jsem rád. Tondo, když se pochválí, tak to bývá dobrý. Koukni do PUMA a pochopíš Narex, už se kouknu do PUMA, počkej, já tam mám teďka sdílený. Jak se podíval do PUMA, všichni by viděli PUMA, tak se podívám tak. Se podívám potom. To by bylo PUMA jak svině, kdyby mi to poslal do PUMA, já to tady ukázal celou brzovku. Najeří vrtačky po nevercek, je to tak? Black J, poslal jsi mi ten sneak peek, já jsem strašně zvědavý, jak malej kluk, jak se to Adélce podařilo omalovat. Jenom tak jako telefonem, tak jako. Jenom tak jako šupnutý. A když ti pak přišel ten soubor a viděl jsi to jako ne na streamu, ale na živo spokojenost?
U nás jsou hlavně značky Makita, na Rex jsem se snad ještě nestkal. A na netu vidím, že jsou. No já taky nemám na Rex žádnej doma, ale vím, že to funguje. Nebo že to něco takového je. A to nejsem žádnej strojař. Vrtačku mám Makita. Krásné je to, všem se to líbí. Asi to nějak zkusím nechat vytisnout a pověstit si to do pokoje. No, tak jo. To máš v tiskové jako velikosti, takže... To nemá, to ti udělá každá firma, která jako dělá normálně jakýkoliv tisky. Takže to seš v pohodě. Ale, Píroš hostuje, děkuji ti, Píroši. Děkuji ti moc krát. Ale kdyby mě sponzovali, mluví bych asi jinak. Do tohohle se neumím jakože já zapojit do debaty o tady těchto věcech. To bohužel se vám jako musím omluvit, ale v tomto nemám lauter zkušeností. V firmě o vrtačkách a tak. A vidíte, už nemá tak boxerský nos. Už to je dobré. Tak. Hotové? Asi jo. Dáme tady trošku ty vlasy, tak jako... By tam byli vidět, že jsou jako trošku rozpustilejší. Tak. Asi. Pomalinku budeme hotovi, ne? Zase jsme nechtěli nějakou totální realitu. Chtěli jsme jenom prostě důstojný portrét. Ten snad máme. Doufám, že si já i podobnej. Že by to jako mohlo dopadnout, jako že to funguje. Tak. Asi jsem hotový. Na to chtěl trošku sjednotit. Jako tady mám strach, že nevím, jestli to na to je dobrý vzít blender, abych to sjednotil tu bílou. Tím to drbám. Myslíme někde jak neutrální tady na té košuli. Ale... že Blender tady teďka nám není nic platný. Vyloženě vlastnost toho papíru a toho, jak má na sobě nějaký ten vzorek, je to slovo? Asi jo, a dobrý. Ještě to tady uděláme trošku pod tím. A dobré. Texturu, to je to slovo. Já jsem přesně hledal tohleto slovo. Znáš, jak máš prostě někdy otevřeš ten šuplíček a je tam prázdno. Tak to jsem já teďka měl. Hledal jsem slovo texturu a nenalezl jsem. Mně se moc ten fever nechce hledat grafika, to bych to udělal raději, bych podpořil nějakého šikovného Čechoslováka. Narexi, kolik toho potřebuješ? Jako řekni mi, co potřebuješ a... Protože já to nepotřebuji jako kšeft, jako... To není... Jo a teďka tvoje cena, kterou jsi ty ochoten za to zaplatit, pro mě není ten čas adekvátní. Že to, ne, to nemyslím zle, to teďka není jakože... To, ale ty podpoříme nějakého mladého umělce, co bude rád a určitě to udělá možná i kvalitnějc, když to bych udělal já, protože tohle nedělám. Máš Discord? No Píroš určitě ví, Píroš ten se zorientuje, ten to vyhne, ten ti určitě někoho doporučí. Píro, nemám problém, klidně to tady napiš do chatu. Nedělám jako problém jako s reklamou nebo tak něco. Takže... Klidně to napiš tady, nemám nejmenší problém. Jak už jsem řekl několikrát, já nedělám...
Twitch pro peníze. Twitch dělám, protože mám rád tady naše kamarády, jak jsme tady spolu. Tak. Děláme toto. Asi jsme hotoví. Tady trošku té, jak nás Menferus řekl, textury. Akorát nevím, jestli tady tohle ten portrét budu dávat do Super Šneka. Protože je velká pravděpodobnost, že to vyhraje někdo, kdo to fakt nebude stát. Vyhrát portrét nějakého starého chlápka. Víte, jak to myslím? Tohle asi není nic, co by bylo jakože chtěný obrázek. Ty myslím já tedy. Takže si ho asi chci nechat. To nedávej, ten si nech. Asi si ho nechám, asi ho dám svýmu tátovi, který je. K tomuto dní. A musím nakreslit něco do Super Šneka. Mám jenom tam pár věcí. Tak udělej na DC, ať se přihlásí, kdo by ho chtěl, a z těch se bude losovat. To je všechno strašně složitý. To je, my už děláme strašně moc, jako máme pravidel. Je takový je moc velký. Takže no já si myslím, Menferuci, že jako hodně lidí netuší, co to je, a spoustu lidí by si radši dalo Spidermana, než tohle to někam jako vystavilo. Jestli mi rozumíš, jak to potřebuji tenkou bílou. Ti dodělám tenk, potřebuji ostrouhat, ostrouháme. Tak, a ještě trošku. Tady ty Faber-Castell můžete ostrouhat na takovouhle šílenou špičku. Pak se vám sice zlomí hnedka, ale chvilku to vydrží. Chci dodělat jako takový ty šedý obočí, jsem tam nějaký. Jen takový náznak. Dobrý. Tak poslední takový ty highlighty pod bradou. Mám to celý zvednu. Tak. Jo. To je ono, to je ono. Teď jsem spokojený. Tak a trošku tady takový ty rtový. Rtovou texturu. Teď budu furt říkat textura. Menferus mě taková naučil. Já to budu furt říkat. Ty podvrázkama. Tak. Dobré. Trošku takhle. Malinko i tady. A je to. Tak přece filozofie a myšlení je dneska nepopulární, je to tak. Je to tak. Tak. Neklesejme na mysli. Neklesejme na mysli. Pro mě dnešní stream byl důležitý udělat. Jsem rád, že jsem ho tady mohl strávit s váma, že jsem mohl ho udělat takhle, jak jsem v podstatě zamýšlel. Jako je to. Je to kratěnkej stream, udělali jsme jeden tady portrét. Asi ho nebude nějak prodlužovat. Protože dneska byl náročný den. Ale asi jsem vás tak nějak chtěl dneska vidět. Asi jsem tak nějak potřeboval chvílku být s kamošama. To sdílet. Narek si neboj. Neboj, nejsou všichni zkažení. Spousta má dobrou výchovu, spousta má. Pohybuju se mezi mladýma lidma.
to, co my vidíme, takovou tu tiktokerskou generaci, já tomu teďka tak říkám, tak to není všechno, to není celý. Spousta mladých lidí, povím se o úplně mladých, 14 let a tak. To v hlavě má srovnaný. Nebál bych se. To, co vidíme, je špička ledovce. Úplně stejně tak, jak to říkáš ty, tak se báli i starší generace, než jsme my o tu naší generaci. A koukni na nás, jaký jsme švarní ogaři. Ty to kopatočkovi. Ode mě se asi nedočkáš. Tak. Já si myslím, že jsi je podobný. Samozřejmě v intenzích, jako nemůžeme to zase chtít po mně zázraky. Jsem přeci jenom začátečník. Ale... Tak. Asi tam hotový. Ještě tady doděláme, co? A je to. Kdyby politika byla všechno, jakmile odejde zdraví, tak je to teprve a to je pravda. To je naprostá pravda. Ale buďme rádi, že my žijeme v době, Rafmene, kdy to je takhle jednoznačný, kdy je to takhle jednoznačný odpovědět. A právě díky lidem, jako je tady tenhle ten pán. Tady tenhle ten pán a spousta jemu podobných mělo tu politiku nadstavenou nad svoje zdraví. A politika rovnala se pro ně svoboda. Svoboda je nad zdraví. My žijeme ve svobodné zemi. Možná to tak nemusí působit, možná máme spoustu nevýhod, spoustu věcí, ale všichni, jak tady jsme, žijeme v nádherné době. Žijeme v době, že si neuvědomujeme blahobyt, co kolem nás je. Na rozdíl od jiných lidí v jiných dobách. Menfere, máš naprostou pravdu. Naprosto, úplně, amen. Tak. To jako baví, abych to ještě furt zdobil, jo, ale ono už tu jako asi dávno je. Trošku moc vykulený oči, bych potřeba tam trošku zastínovat ještě. Tak oči potřeba do nejtmavší tmavou. Dobré, ještě trošičku tady textury, teď to budu furt říkat. Já to slovo nemohl vzpomenout a teď mu to musím vynahradit, tomu slovu. Dobré. Nemá to jedno oko větší, nemyslím. Tady tohleto. Ale nemá. Nemyslím, že jako na té fotce. Jako má ho dominantnější i ve skutečnosti, ho má mírně větší.
I ve skutečnosti ho má mírně větší. Ale není to tak, jako nezdá se mi, že by to byl až tak dominantní prvek. Možná bych to mohl tady trošku dát víc do toho stínu, jak jsem to chtěl. Tady to jako... Víc ve stínu. Což já tady nemám. Tak to tady trošku doděláme. Aby jsme... Tak. Uvidíme. Mně se zdá výraz větší, ale ze mě začíná mluvit víno. Aha. Tak to pak jo. Se nezdáš tak výrazně větší, Mercer. Tohle by mělo být víc ve stínu. OK, přidáme tam trošku stínu na to horní víčko. Ne černý stín, ale prostě šestkovej, ať je to tak jako chovaný. Jo? A to moc světlá věc. To samý tady. To mělo být podobně tmavý. Ale jako oko, to mi zdá dobře. Který? Dobrou. Hodně protahle. Chce víc vystínovat, co? Víc vystínovat, tak ho víc vystínujem. A já jsem asi spokojený, Manfred, já už to asi nechci hrotit. Se musíš brát, že je to rychlej portrét. Že to není... To není nějaká úplně totálně realistická věc. Že to... Má být takovýhle. Tak. Dobro, a díky za stream. Už končíme? Že by se už jako skončili. Můžeme. Samozřejmě. Můžeme samozřejmě skončit. Přátelé. Kamarádi. Já jsem dneska chtěl udělat jen takovejhle jako lehkej streameček, který tak jako si sám udělám takový jakože tečku, kterou jsem potřeboval. Ale zítra uděláme něco legračního. Zítra zase bude něco vážnějšího, teda vážnějšího, míň vážnýho, se přeřekl. Zítra budeme hrát tyto Far Cry. Uvidíme, jak to bude. Tak tady máte jako nakreslenýho patočku. Já vám posledních pár zbytečků. Tak. Takže. Zaslouží si zlatou judinku. Easy, děkuji ti za zlatou judinku. Děkuji vám za zlatou judinku, děkuji vám všem. Děkuji vám všem, co jste tady dneska se mnou byli. Děkuji novým followerům. Já nemám dneska žádného nového followera. Nevadí. Žádný. Nevadí. Noví followeri dneska. Ten se první stream nemám žádný. Nevadí. A děkuji vám všem, co jste tady se mnou byli, že jste to tady se mnou tak jako... Já si říkal, že až skončíš, tak zapnu stream. Neměl aspoň dojít večer. Tak promiň. A ty streamuješ taky? Tak já se musím podívat, co streamuješ. Tak se podívám, co streamuješ. Já už ale chci končit. Můžu se na záchod. A chci tady takovéhle věci. Tak já se pak podívám. A Tondo, seš tady někde? Prosím tě. Zařídil bys nějaký raid někam? Krásný zlatý plíšák, no zlatý plíšák ten jede. Zlatý plíšák jede. A...
Děkuju moc, raid je teď jasný. Já mám raid speciál, já vím, že začal vysílat Vědátor, ale já jsem slíbil včera takové jako poblouznění Pico hlavo chlapovi. Bylo by možné to dodat Pico hlavo chlapovi? Vy pak přejděte na Vědátor, jo? To on vysílá. A nebo dáme Vědátorovi. Jestli si to nachystal už Vědátor, jdeme to Vědátor. Já jsem mu to jenom tak jako slíbil, že mu to tam jako dám. Ale není to. Ještě ho podepíšu. Tak. A je to. Tak co teda? Tondo, rozhodně jak chceš. Já jsem včera slíbil tomu Pico hlavo chlapovi. Slíbil jsem ho. Mě teďka jenom líto, že to... Máš to na DC? Mám to na DC. Můžu to ještě ukázat? Já se podívám. To je totiž sneak peek toho, jak jsme malovali Adélku a Filipka. Či tam je pizza. Tam je pizza. Jak je to vymalovaný? To je strašně hezký. To je strašně hezký. Ale teda jako Adélka nemá tyrkysový tričko. To bych bral jako, že mě tady buzeruje, že chce tyrkysový tričko. Mě buzeruje, že má tyrkysový tričko a sama si ho neudělá teda. Adélko, kurčí písek. No a tyrkysový vidím, že tady máš. Kytička je pěkně tyrkysová. To by udělalo radost. Přátelé, tak dneska jsme nakreslili pana profesora Patočku. Jaký rychlej portrét. Já jsem ho tak jako chtěl, tak jako tak šupnout rychle. Jsme to tady spolu zvládli, snad si je podobnej. Ukážu vám ještě jako... Totok versus Totok. To byl můj referenční obrázek. Doufám, že to není tak úplně mimo. Legit.cz, počkej, ten smajlík, jakože se směl. No, nadejí, že to Adélka slíbí, tady. To je ale jak každá ženská, že? Zlobí, že chce něco tyrkysovýho a pak si to sama udělá jinak. Bude k dostání v komnatě, samozřejmě, teď ho hnedka naskenuju. Teď ho hnedle medle to teďka udělat. Takže bude naskenovaný v komnatě. Pro vás, abyste se podívali zblízka, jak to tak je. Děkuji moc, Iluminátor, jste. Jsem rád, že jsi tady byl. Jsem s tebou dlouho tak jako nebyl. A počkej, Ilu. Já jsem si kávu snad zapomněl. No, Black Jay, tak to je. No, tak já tady mám hrníček, jsem si extra udělal, ale jsem nezapomněl. Tady máme. Takže, takové to je. Přátelé, jdem na titulky, zjistit, jestli nám fungují, nebo jestli jsem zase pokažený, nebo jak to s nima vlastně máme. Takže jdem to zkusit. Děkuju vám všem moc. Děkuju vám za to, že jste tady byli se mnou. Dneska to bylo také emotivní pro mě. A jsem rád, že to dneska dopadlo tak, jak to dopadlo. Snad bude prostě líp. Snad se to zvládne. Judinka se loučí, já se loučím. Jdemte. Tak. Pojďte titulky. Už jedou. Ha. Je to tak. Kurci dneska tady bylo, ale těch. Dneska tady bylo moderátorů. Dneska jsme měli snad kompletní sestavu. Byla tam i Veve tady byla. Proč tam je napsaná? Nevím. A tolik hostů. Krucinál my jsme měli ale dneska hostů. Dobrou noc, dobrou ušáku. Dobrou Menfere, dobrou všichni. Ero, dobrou. Tak Tondo, jestli bys tam šupnul ten nějaký ten, když jsme mu to slíbili, a pak to rozdáme tačkovi.